Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS02, Londýn, druhá část. V prvním díle vyprávění o Londýně jsme skončili na mostě Millennium Bridge, kdy jsme přešli ze severního konce, kde je katedrála svatého Pavla, na jižní konec, o kterým si budeme vyprávět dnes. Právě se díváte na repliku divadla The Globe, které je spojeno s Williamem Shakespearem a jeho divadelním uskupením Služebníci Lorda Komořího. The Globe byl postaven při břehu řeky Temže, když divadelníkům vypršela smlouva a využili klauzuly, že mohou divadlo rozebrat a postavit někde jinde. Divadlo mělo obrovský úspěch až do roku 1613, kdy vyhořelo díky střelbě z děla při představení. Divadlo sice bylo opraveno, ovšem Oliver Cromwell jej zakázal. V dnešní době se zde každoročně konají sezónní Shakespeareovy hry a je zde instalovaná výstava. Pro Londýn je mimořádně důležité spojení obou břehů Temže. Jeden z nejznámějších mostů, který plní tuto funkci, je London Bridge. Nedaleko tohoto mostu stál také první most, který byl vůbec postaven Římany ze dřeva. Takzvaný kamenný most, nebo také starý most, zde stál od 12. století a součástí tohoto mostu byly i domy, obchody, kaple. V 18. století byl provoz na mostě tak mohutný, že byl vydán příkaz, aby povozy a kočáry, které jedou do City, jeli po západní straně mostu. Odtud možná pochází levostranný provoz v Anglii. Takzvaný nový most byl postaven v 19. století, ovšem zjistilo se, že se neustále zabořuje do podzemí a tak byl rozebrán a prodán. Z výtěžků byl následně postaven moderní most, a to v letech 1967 až 1972. Je to nevýrazná stavba, železobetonová o délce 283 metrů. Významnou historickou a náboženskou stavbou je South Fork Cathedral, která je zasvěcena Panně Marii. Přestože v historických příbězích se datují základy do 7. století, doložitelné datování je spíše 9. století. Katedrála byla součástí augustiánského převorství pod záštitou Winchesterů. Ruiny paláce Winchesterů můžeme vidět nedaleko od této katedrály. Katedrála několikrát vyhořela, byla několikrát přestavována, vylepšována, ovšem dlouhou dobu po rozpuštění náboženských skupin chřadla a dostala se až do havarijního stavu. Následně v 19. století ve snaze o návrat církve bylo investováno velké množství prostředků do rekonstrukce. Dnes si můžeme poslechnout nádherný zvuk varhan, které mají jasný a vibrující tón a také prošly několika opravami. Můžeme se zde setkat s skupinou lidí, kteří zde pravidelně zpívají v chórech, jako je Main Cathedral Chore Thursday Singers. Tower of London, neboli také palác a pevnost jejího veličenstva Tower of London, je tvrz u řeky Temže, která sloužila jako pevnost, zbrojnice, pokladnice, mincovna, palác, místo poprav, observatoř, vězení pro vyšší vrstvu. Dnes už je pouze turistickou atrakcí. Nalezneme zde britské korunovační klenoty, kolekci brnění, zbytky hradeb z římské správy. Personál Tauru provádí Ceremony of the Keys, takzvané uzamčení bran Tauru, každý den. Uvnitř Tauru se musí chovat havrani, protože existuje pověst, která říká, že dokud budou v Tauru havrani,
Bude Anglie bezpečná vůči invazi? Počátky opevnění sahají do římských dob. White Tower vybudoval Vilém Dobyvatel a Rychalový srdce zbudoval hradní příkop. Součástí Toweru byl také zvěřinec, který byl však časem převezen. Nedaleko Toweru je Tower Bridge. Je to zvedací most nad řekou Temže, který byl vytvořen v 19. století. Důvodem vytvoření tohoto mostu byl velký průmyslový rozmach Londýna, kdy London Bridge už nedostačoval, ale nebylo možné postavit tradiční most, který by znemožnil lodní dopravu až do londýnského přístavu. Most se stavěl v letech 1886 až 1894 a každý pilíř měl 70 000 tun betonu. Kostra mostu měla přes 11 000 tun oceli. Most je v horní části spojen dvěma výškovými lávkami, které jsou i dnes pro turisty průchozí. V minulosti byly lávky průchozí pro běžné pěší. Ovšem v důsledku kriminality a prostituce byly tyto lávky pro běžné pěší uzavřeny. Lávky umožňují průchod při zdvížení mostu. Uvnitř Tower Bridge najdeme různé expozice, fotografie a můžeme nahlédnout i do strojovny. V dnešní době je zvedání mostu ovládáno dálkově. Při dálkovém ovládání však může dojít k zaseknutí mostu. Dodnes má přednost lodní doprava před dopravou pozemní. Příkladem možného politického fópa byla i situace, kdy při průjezdu kolony s Billem Clintonem byla kolona zastavena a most byl zdvižen, aby mohla proplout loď. Nyní se již přesunujeme ze City of London do části známé jako Westminster. Největší dominantou je Westminsterský palác a Westminster Abbey. Palác je označován také jako Houses of Parliament, sídlo parlamentu Spojeného království, které se skládá ze sněmovny lordů a dolní sněmovny. Sněmovnu lordů také můžeme nazývat jako horní sněmovnu. Westminsterský palác leží na severním nábřeží Temže. Samotná Westminster Hall pochází z 11. století a sloužila do 16. století jako sídlo panovníka. Ovšem většina stavby je z rekonstrukcí v 19. století. Rekonstrukce byly nutné po velkém požáru. Westminster Hall sloužila pro soudní účely, různé ceremoniály, setkání po korunovacích a tak dále. I název Westminster je odvozen z West Monastery, což znamená západní klášter. Palác byl dlouho hlavní královskou rezidencí, kterou se následně stal Buckingham Palace. Rekonstrukce byla prováděna červeným vápencem z Enstone v Yorkshire. Ten však chátral a tak byla rekonstrukce změněna za medový vápenec z Rutland. Významné věže, které vidíme z Westminsterského paláce, se nazývají Victoria Tower, největší, 98-metrová, kde se nachází archiv sněmovny. Dále Central Tower, 91 metrů, St. Stephen's Tower, a jedna z nejznámějších Clock Tower, 96-metrová, která má 5 zvonů a z nich nejznámější Big Ben, který váží 13,8 tuny. Někdy se Clock Tower přímo nazývá Big Ben. Westminsterský palác má 1100 místností, 100 schodišť, 3 kilometry chodeb, 4 patra. Naproti Westminsterskému paláci najdeme komplex Westminster Abbey. Jedná se o kolegiátní chrám svatého Petra, který byl vytvořen v gotickém stylu jako katedrála. Jde o tradiční britské místo korunovací, svateb a hrobů panovníků.
Výstavbu komplexu započal Eduard III. Vyznavač. Vysvěcena byla roku 1065. Ovšem dále probíhaly významné změny, a to především během 13. a 16. století. Například na počátku 16. století Jindřich VII. Tudor postavil kapli Panny Marie. Dvě západní věže byly postaveny až v 18. století z portlandského vápence v novogotickém stylu. 44% obyvatelstva Velké Británie se hlásí k protestantům či presbyteriánům. Pouze necelých 9% jsou katolíci. Situace je velmi odlišná v severním Irsku, kde se ke katolické církvi hlásí 40% obyvatelstva. Najdeme zde však velké množství muslimů, hinduistů, sikhů. Typické obyvatelstvo Velké Británie jsou především Angličané, ale také Skoti, Velšané, Irové a velké množství přistěhovalců. 25 milionů turistů ročně navštíví britské památky. 21% plochy je pod ochranou přírody, jako národní parky, jezera, vysočiny. Kulturní dědictví Velké Británie je obrovské, od prehistorie, jako je Stonehenge, přes středověk, katedrály, hrady, zámky, až po průmyslová místa. Současným londýnským sídlem britského panovníka je Buckingham Palace. Jedná se zároveň o největší královskou pracovnu na světě a je to rezidence Alžběty II. Jedná se také o místo oficiálního uvítání hostů, významnou turistickou atrakci, ale také i o shromažiště lidu, kteří zde oslavují či reagují na různé krize. Buckinghamský palác má 19 komnat, 52 ložnic, 188 místností pro personál, 92 kanceláří, 78 koupelen. Základ paláce byl vytvořen na začátku 18. století pro vévodu z Buckinghamu, který však palác prodal v roce 1762 Jiřímu III., který ho však neužíval jako oficiální sídlo, protože tím byl St. James Palace. Dostavba v neoklasicistickém stylu byla prováděna za Jiřího IV., Královským sídlem se Buckingham Palace stal za královny Viktorie, která po svatbě s princem Albertem pokračovala v reorganizaci a zvelebování sídla.